abys je přivítal na prahu svého vlastního domu. Pláče, neplač. Co pak jsem mohl na ulici, jsem ještě... Děvenko moje zlatá. Felix! Ono je to ještě dítě. Odveď ho dolů a zapřáhni do fiátku. Vezmi tu Mirtu. Ja. Zeti, zeďáčku. Ano. Co jsme ti přinesli malinovou šťávu? Tatínku, co mu mám říct? Dělá parkety důstojníkům. Mezinárodní situace prostě propouště je, tak hledá uplatnění jinde. Slyšíš? Jestli nám potom není líp na venkově, protože zelí je potřeba vždycky. Co je? Tati, něco píchá. Počkej, sestřenko. No dovolte. Co si myslíte, mladíčku? Když spolu odmala rostli. No kdybych měl sát na každého, s kým jsem rostl, já sám. Tohle až po svatbě. Až po svatbě. Takže on jo a já... Povede, tu. Zatracená bota. Au. Prosím.